John Ronald Reuel Tolkien byl anglický spisovatel, teolog a univerzitní profesor. Nejznámější díla jsou Hobbit a Pán prstenů. Narodil se roku 1892 a zemřel roku 1973 v 81 letech. Od královny Alžběty II. obdržel řád britského impéria. Dále byl oceněn za nejlepší fantazi román a tak dále. Svou první knihu Hobbit věnoval hlavně dětem a vydal ji na naléhání svého studenta. Ta se ale stala tak oblíbená i mezi dospělými, že ho jeho nakladatel poprosil o pokračování a tak vznikl pán prstenů, který je mimochodem nejoblíbenější trilogií Andreje Mohylové, tedy mě. A teď ukázka z knihy Hobbit. Skutečné bydliště měl Glum na Slyském skalním ostrůvku uprostřed jezera. Teď pozoroval Bilba z dálky svýma bledýma očima, jako dvěma dalekohledy. Bilbo jeho vidět nemohl, ale Glum si dlouho lámal hlavu nad Bilbem, poněvadž mu bylo zřejmé, že to vůbec není skřet. Glum skočil do člunu a odrazil od ostrůvku, zatímco Bilbo seděl na břehu úplně perplex a v koncích s další cestou i s rozumem. Najednou se k němu připlížel glum a šeptem zašišlal. Štěstí, že ješ námi, můj miláško. Počítám, že se dnes nabaštíme, nebo si až poň pošmákneme. Uch. A když řekl glum, Znělo to jako jedno příšerné polknutí. Podle toho také dostal jméno, třeba že si sám vždycky říkal můj milášku. Hobit div nevyskočil z kůže, když mu ten šepot zazněl v uších a najednou uviděl, jak se na něj poulí bledé oči. Kdo jsi? Zeptal se a napřáhl mečík před sebe. Co je ono? můj milášku, zašišlal glum, který vždycky oslovoval sám sebe, protože nikdy neměl příležitost mluvit s někým jiným. Tohle právě přišel zjistit, poněvadž momentálně nebyl nějak zvlášť hladový, jenom zvědavý. Jinak by to byl napřed chňapl a pak teprve šišlal. Jsem, jsem pan Bilbo Pitlík, Ztratil jsem trpac líky a ztratil jsem čaroděje a nevím, kde jsem a, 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 ani to vědět nechci, jen když se dostanu odtud. Co to drží v rušiškách? Zajímal se Glum s pohledem na mečík, který se mu nijak nelíbil. Meč. Čepel vyrobenou v gondolinu. <těk> <těk> Zašeptal Glum a náhle byl samá zdvořilost. Šnat, jsme se tady pošatili a trošku šišním poklábošili, můj milášku. Šnat to má rádo hádanky, šnat jo, ne? Usilovně se snažil vypadat přátelsky, alespoň pro tu chvíli, než zjistí něco víc o tom meči i o hobitovi. Jestli je tu opravdu docela sám, jestli je dobrý k jídlu jestli má glum opravdu hlad. Na nic jiného, než nahádanky, nemohl přijít. Dávat je a někdy je uhadovat byla jediná hra, jakou kdy hrál s ostatními podivnými tvory, zalezlými v děrách před dávnými časy, ještě než přišel o všechny přátele, než byl vyhnán pryč, docela sám, a než zalezl sem hluboko dolů, do tmy pod horami. Výborně, souhlasil Bilbo, který se uslovně snažil vyhovět, než zjistí něco víc o tom tvorovi. Jestli je tu docela sám, jestli je dravý nebo hladový a jestli je to přítel skřetů. Vy se ptejte první, navrhl, poněvadž zatím neměl čas vymyslet si nějakou hádanku. A tak glum zašišlal. Kořeny má kryté v žemi, vypínáš je nad jedlemi štoupá pořád víš a víš, ale rušt ji nevidíš. <laughs> to je snadné, zvolal Bilbo. Myslím, že je to hora. Je to tak snadné? Musíme si s ním dát soutěž, můj milášku, ano. Když je milášek šeptá a on to neuhodne, tak to šníme, ano, šníme to, můj milášku. A jestliže to šeptá náš, a my neuhodneme, tak tomu uděláme. co hmm, to bude chtít? Platí? Ukážeme tomu, což tu ven, tak? Platí, přikývil Bilbo, který si netroufal odporovat a div si nestrhal mozek, jak se snažil vymyslet si hádanku, která by ho zachránila před snědením. Třicet běloušů na rudé líše. Napřed žvíkají, potom dupají a pak stojí tiše. To bylo všechno, na co dokázal přijít. Pořád musel myslet jen na jídlo. Byla to také pěkně stará hádanka a glum ji rozluštil právě tak hravě, jako vy. Ta je foušatá. Aha, zašišlal, šuby, župy, můj milášku, ale my jich máme jen šest. Pak vyrukoval se svou druhou hádankou. Bez uh, hlašu pláše, bez nechtů štípá, bez nohou škáče, bez pišků pípá. Momentíček, vykřikl Bilbo, který se dosud nezbavil nepříjemných myšlenek na jídlo. Naštěstí už kdysi nějakou hodně podobnou hádanku slyšel, a když se vzpamatoval, napadla ho odpověď: Vítr! Ano, samozřejmě vítr! vyhrkl a tak se zaradoval, že na místě vymyslel další. Tohle tomu hnusnému podzemnímu stvoření zamotá hlavu, pomyslel si.